Proč se s tím vůbec serem? Protože pizza nevynášela zisk, tak děláme čerstvý muffiny s travkou. Snad to konečně začne vydělávat, pak zaplatíme nájem a nakoupíme dřevo, protože zima se blíží. A pokud to nevyjde, tak uděláme banku a slupem zdrhneme na Bahamy. Tam se budeme třeba opalovat, nebo co já vím. Taky se tam dá chlastat a není tam gravitace. Já tam natáčela reklamu na chlast s Bahamy a byla to prdel jak svině. Jo, tu reklamu si pamatuju z basy. A pomeranče to dost sralo. Já neschovávám vejce, vůbec nemám vejce, ne, já vejce nemám. No ty, nebo smrdí to dost po trávě. To se prodá rychle. Můžu prosím jeden sežrat? Co čumíš, já neschovávám vejce. Prosím, já mám velký hlad. Tak ho teda čornu.